důležitý zákon, který reguluje celkové procentní náklady spotřebitelských úvěrů a zvyšuje ochranu spotřebitele na finančním trhu. My bychom rádi pomohli ochránit lidi, kteří si potřebují půjčit finanční prostředky před lichvářskými nebo podvodnými praktikami. Za prvé chceme omezit používání tzv. Rozhodčích doložek, které vlastně dnes jsou masově rozšířeny a znamenají, že dotyčný klient, pokud se dostane do sporu s tím, kdo mu půjčil peníze, tak se nemůže obrátit na soud, ale ten spor rozhoduje předem určený rozhodce. My bychom rádi tuto praxi změnili tak, že by rozhodoval buď obecný soud, anebo soud rozhodčí. To znamená, to rozhodnutí v žádném případě nebude jenom v rukou jedné osoby. Pak také bychom rádi stanovili maximální limit smluvních sankcí. Dnes se setkáváme s případy, kdy lidé, kteří si půjčí třeba 50 tisíc korun, tak v dobré víře podepíší smlouvu a v případě, že se dostanou třeba do prodlení se splátkami, tak jim hrozí sankce ve výši trojnásobku té původně půjčené částky. My bychom rádi zastropovali sankci do maximální výše tohoto poskytnutého úvěru. A konečně rádi bychom podobně jako na Slovensku regulovali úrokové sazby u spotřebitelských úvěrů všude tam, kde by tyto úrokové sazby přesahovaly vládou stanovený limit, tak by dotyčné společnosti je museli upravit nebo by jim hrozily sankce. Pravomoc stanovit limity na úroky, celkové náklady poskytovaných půjček by byla na vládě a vláda by jednou ročně pro jednotlivé typy půjček tyto úrokové stropy stanovila.